teď. Takže ahoj, ahoj lidi. Zdravím vás u mého prvního let's playe ze hry Minecraft. Takže já jsem mu přišel pomoct, tak trošičku zahrát ten let's play, protože už mám 10 let's playů za sebou. On už natáčí jako díl let's play a tohle je můj první. Natáčím to přes Fraps, jenže můžu natáčet jenom 9 minut. Takže je to docela blbé. No, tak já nevím, co bych tomu měl říct, no, tak pomůžu ti s čím budeš chtít, teda. Vlastně, že tenhle můj kámoš má koupený Minecraft. Teda, ne, koupený Minecraft, ne, koupený Fraps. O, tak skoro jo, no, mám skin, zadarmo, jen tak. Jo, jenom natočil jsem let's play, nebo tutoriálek, jak si změnit skin zdarma a bez žádného zakupování, prostě jen tak, stáhnutí. Ale je v tom takový menší háček, že ho vidíte jenom vy sami a nikdo jiný ne. A tak to myslím, že tolik nevadí, ne? Vlastně, že když natáčí třeba, nevadí to, protože když třeba on natáčí samostatný let's play, tak vlastně vy to vidíte, jak kdyby měl tam ten skin. No, takže určitě by jsem ukázal. Jo, už mám 10. level, jo. Teď jsem byl na Restip Exp a tam je takovej v rohu. Je takovej spawner a tam si můžeš jako na expit. Já mám 3. level. Hej, už máme zase plnou čestu, já budu muset udělat další česty, kam. Udělej česty, 2. Dobře, 2. Takže... Bude to let's play, kterým asi skončím dřív než ty. Dobře, vlastně můj kanál na YouTube je Lukisek99. Dej ty česty před to. Před ty nový 2. No tak měj tu druhou hoď. Nebo, no, postav to vedle mě ještě tu druhou. Ježiš, ty si No nic, já to udělám, tak ty si nějak natoč a já už půjdu. Já už ty vogo ten let's play nějak nestíhám. Určitě zítra ti budu zase nápomocný a zítra se tady sejdeme asi všichni 3, ne? Takže jo, to jsem ještě neříkal, že vlastně teď tady natáčíme jenom my 2, jenže zítra budeme natáčet ještě s jedním let's playerem Sheepclipem, který bude taky natáčet asi svůj první nebo druhý let's play. Tak jo, já teda už jdu. Takže vlastně dneska to sice nebude, možná bude na YouTubeku, ale možná ne. To nevím, protože já musím zjistit, jak se ty videa dávají na YouTubeku, ale to mi asi poradí brácha. Takže vidíte tady náš Skyblock, vlastně hrajeme na Skyblocku. Ale já budu hrát i na jiných serverech, možná i my budeme hrát na jiných serverech. Jenže to spíš takhle plánuju dopředu, co budeme dál. To nikdo neví, jak to bude. Budu vlastně natáčet ještě let's playe z hry Shakes and Fidget, Wolfenstein 3D a tak dále. Takže teď kámoš už odešel, už musel jít. Zítra teda budeme natáčet ještě let's play další. Možná ještě dneska natočím let's play ze hry Shakes and Fidget. Takže zase jumpnu dolů, spíš spadnu. Takže zase to trvá půl hodiny, než vylezu nahoru. Tak jsem nahoře. No. Tak moc nic není. Tohle bude spíš takový kratoučký let's play, protože Dádal, ten let's player, který tady byl se mnou ze začátku, ten už musel jít. Zase jsem spadl, ještě, že už
zapotřebí nic, nemám jenom 3. level. Druhý, pořádný druhý. Tak, tady vidíte naši malou farmu, je to Skyblock. I kaktusy mě štvou. Tady máme takovou dřevěnou farmu. Farmíme dřevo semínka. Tak, tady máme generátor, vlastně to vám tady ukážu. Kameny. Když třeba nemáte kamen ze začátku, tak vlastně vyrobíte tohle a pak vykopete jeden, chvilku počkáte, on vám to udělá další. A takhle do kolečka těžíte, dokud nebudete mít toho koblu dost. A takhle dál prostě furt těžíte. No. Tady vidíte náš takový bungee jumping. Jenže ten teď skákat nebudu, protože bych pak zase půl hodiny musel plavat nahoru. Takže jak jsem zmiňoval, už že budu natáčet i jiné hry, tak to budu, jak jsem říkal, i jak se jmenuji Lukisek99 na YouTubeku, můj kanál, tak až si mě přehrajete, tak pak koukejte, tak byl bych rád za víc odběrů, anebo za víc lajků. Tak to by bylo pro dnešní let's play všechno. Takže já si s váma loučím, u dalšího let's play se uvidíme. Ahoj, ahoj.